vypadal velmi dobře a představil se jako Jeff. Dvojí život člověka, který ve skutečnosti byl monstrum a psychopatická bestie. Policie našla hrůzné místo činu. Lidskou hlavu plus několik dalších lebek a částí těl. Jeden z nejhorších případů masové vraždy v historii země. Jeffrey Dahmer, příběh sériového vraha. V úterý ve 21.40 na CS History.